na chudým gruntě, že na chudým gruntě, že je krásný kluk, atletická postava, vysoký, kudrnatý, trapezáky, no prostě kus, jo. A na tom bohatým gruntě, že je mentálně retardovaná blanka, Číňánek, bez krká, že jo. A ten přízen v tom chudým gruntě říká, hele, prosím tě, Bohuši, hele, jestli si ne, musíš si vzít tu blanku z toho bohatého gruntu, aby se dalo dohromady, jinak jsme prdeli a zkrakujeme. No nebyl mě, jak si budu spát, říkal, no taky nasadíš kulicha, že jo, to krv se schová trošku, no a bude to, že jo. Ježíš, no, ale zkusej to, fakt to funguje všechno. Mladý se tak se vemou, že jo, a zařízl si kvartír a on stojí na štafli a se přibíjí v obrázek, říká, Branko, prosím tě, podejmejte to kladivko, říká, kladí, veď to kladí. Říká, no a ještě ten hřebíček. Hřebíček. No a ten obrázeček, jo. Obrázeček, obrázeček. Pomeň to kladivo a prd a pokne se do prstu. Říká, do píče, a kulíčko. Kulíčka, kulíčka, kulíčka. Krása.